Klatovská nemocnice připravila další rozšíření péče o pacienty. Lidé s poruchami štítné žlázy, cukrovkou nebo třeba nemocemi pohybového aparátu teď už nemusí za lékaři jezdit desítky kilometrů. Klatovská nemocnice podstatně rozšířila provoz revmatologických ambulancí a chystáme i další příjemné změny pro pacienty. V nejbližší době zprovozníme endokrinologickou a diabetologickou ambulanci a také ambulanci klinické výživy. Třeba právě revmatologická ambulance byla výrazně kapacitně omezená. Pacienti, kteří nepocházeli přímo z Klatov, museli dojíždět do Plzně. Nyní můžeme přijímat všechny pacienty s revmatickými onemocněními. Jedná se o nechirurgická neúrazová onemocnění pohybového aparátu z okresů Klatovy, Domažlice, případně i Plzeňich. Určitě je to pozitivní, protože zvláště potom u starších lidí, jako jsem já třeba, že jo, tak to dojíždění je někdy problematický. No. Dojíždět museli i lidé s endokrinologickými problémy. I těm se teď uleví. Provoz ambulance se v současné době pomalu rozbíhá. Kromě onemocnění štítné žlázy se její působnost zaměřuje na onemocnění všech žlaz s vnitřní sekrecí, jako třeba podvězku mozkového nebo nadledvin.